Takže vítejte u mého let's playe z Counter Strike. Mám tady hosta Novasa, pozdrav. Dor. Vítám vás u nás. Takže budeme se střídat v kole, abych vám ukázal, jaká jsem strašná dama oproti němu. Jakože nechci říkat, že to je profesionální hráč, ale umí to rozhodně být pěkná. Ale to umí každý. Ano, už máme první kill. Druhý. Druhý. Třetí. Tak třetí. Máme ho, ano. Vyhráli jsme. Ano, a máme 4-0, jak můžete vidět. Jsme nejlepší. Ano. Počkej, já si to taky zahrát. Tady, počkej. Ne, klidně, hrej. Já jenom do... Však jasně. To puklo. Ano, má to strašně velký laggy. Tahle mapa celkově má strašně velký laggy. A když se když si dostaneš do té věci, budeš dobrý. Tam se chodí vnitřkem. Pojď je vzít. Tady ještě jeden. Co to máme? Dobře. No tady ještě je, že? Ještě jeden žije. No, šel dostat. Fajné. No dobře. No a vyhráli jsme. Ano, a máme AVP, ano. Ano, to je taková hezká zbraň. Ano, a máme headku. Headshot. Ano, tady s tou zbraní je to strašně lehké. Celkově v každých mapách. Dokonce ani ale jednou jsem hrál s kamošem a docela mě s tím aj drtil s tím AWPkem. Jo, omluvte ty strašný lagy. Jo, to furt hraje na vás, že já už vychytím, že až chcípne, tak kolik máme skore? 10-0. 10-0, fajné. Ale jakože hrajeme proti botům. To fakt sorry. Protože chtěli jsme natáčet paintball, že ten jsme rozjeli a celý nám to jaksi spadlo. A teďka nemáme měli. Nejde někde nějaká vesta, teď jenom mapa zbývá. O, jsme Taková blbá heda, ale teďka jdu... A máme 14-1. Teďka jdu hrát já. Připravte se. No totální posranisko. Terrorist win. Ano, nenasvěřit si to mi hned to sundajou. Dal jsem ho? Ne. Ne. Ano, takhle se to dělá. Ano, No vás tady můj můžeš. kolega chtěl posral mě totálně skore. No ale máme stejně 14-2, je to dobré skore. Ano, teď jsem já. Víte, to jsem já. Ano, ne, teď jsem to jsem já. Když si volnej pohled. Počkej, tady byla nějaká mapa, tak si jdem přečíst. Jo, tady. No. Tady píšu. Asi nic k věci, no. Čekaj. Tady je to, máme tady, no. Já osobně... Zabil jsem ho! Já osobně takový hry nehraju. Jo, kdybyste náhodou ho potkali mrhomer, Ano. .cz, tak je to tady na vás. Ano, a máme 15-2. Výborné skóre. 6-0. To jde.
17, dámy a pánové. Jestli chcete naučit kantar, tak mě cinkněte. A to bude jízda. Blbečku, co mě leze do rány. To víte, tady boti mají inteligenci bublajícího bahna. Ne, IQ. Odpuste ty lagy. Ale to dělá můj kompl, to víte. Hlavně nesundám. Ale sundáš. Už je mrtvý. Ty sundáš každýho. Tak tohle se snad bude jmenovat Counter Strike 4. díl by na vás. Ano, 18-2, výborné skóre. Na 3. Nemůžeš číst? Na 2. Na 2. Takže klídek, bratře. Nejsem tvůj bratr. Možná ve víře, ale rozhodně ne pokrevní. Ano, 20-2. No možná tam byliśmy se tady pustit. Ne, chvíli hraj. Jezdí komentovat. Ano, vidíte největší lamu Counter Strike. S největšíma lagama na světě. Ne, blbost. S nejmenšíma lagama na světě. Tohle bez lagů. Jo, možná teďka se pro vás snažíme udělat server, kde bychom hráli náš The Best Czech Gaming Channel versus Czech Lama Gaming. Nechci jim dělat reklamu, jsou to strašní sráči, ale chtěli bychom si takhle zahrát proti sobě. Hej, doufám, že to bude slyšet. To bylo úplně na hovné nebude. Ano, a máme tady 22-2. A jak na vás se zabijou, tak končíme. Jo, jen tak BTV. Ten Kvecík řekl moje jméno, že se jmenuji Jura. Takže jen tak pro zajímavost, abyste viděli, kdo vám komentuje Dirt 3 a nějaký mutanty. Jmenuje se to Viktor, to stvoření. Jo. A Viktore, si řekneš aj moje příjmení, věř mi, že lidi dozví tvoje telefonní číslo. Ano, dámy a pánové, máme 25-2. Jak dáme 30, tak máte konec videa nádherného. Ano, velice nádherného. Ano, toto se nám moc povedlo. Velice. Možná to bude ve HDčku. IQ. A máme tady konec, máme Ano. 27-3. Takže se loučíme. Zdar.